dnešním videu si opět zhodnotíme vaše týmy, které jste mi poslali. Těch týmů mi přešlo přes 100 týmů. Bylo to opravdu hodně a bylo opravdu těžký vybrat a poradit vám, takže se omlouvám, když dnešním videu nebudete. A taky vám ještě chci poděkovat za to, že jste mi ty týmy poslali takhle ve velkým. Takže vážím si toho moc. Vy, který jste to nezachytili, tak jsem to dával na shorts. YouTube shorts, prostě krátký videa, tak jsem tam jenom dal zkaz, ať mi posíláte videa. No a během dvou dnů mi přišlo přes 100, 120 týmů asi. Takže jsem vybral 15, bylo to opravdu těžký. Vybral jsem nejlepší kvalita fotky, jo, tam, kde můžu poradit a tam, kde jste mi ještě i něco napsali k tomu, jo. Takže jo, děkuju vám za to, že jste mi poslali týmy, no a jdeme hodnotit týmy. OK, k prvnímu týmu tady máme hnedka zprávu. Ahoj, máš super videa, pokračuj v tom. Místo Van Dijka bude v týmu 112 Desai a místo Bapého bude v týmu 115 Rivaldo. Místo Tea šetřím na 113 Alexe Sandra. Porad nějaké změny na golmana, záložníky a na pravé křídlo. Takže tohle to mi napsal týpek, no a takhle vypadá jeho tým 131. No a můj zkaz k tobě je takovej, že určitě, jak říkáš, místo Van Dijka právě Desai, na hrot bych dal Rivalda místo právě Bapého. No a RVčko, jako nejlepší RVčko je Al Owairan z toho Retro Stars, ale to je 116, takže to je takový blbý, protože prostě bude drahý hrozně, takže to si ti asi úplně v tuhle tu chvíli jakoby ani na to nenašetříš. No a máš tam i ta 114, asi bych ho tam zatím nechal, můžeš tam zkusit hrát toho Donovana z toho Trophy Titan, je to sice RM-ko, ale do útoku docela dobrý mi přijde, takže teoreticky Donovana tam můžeš hrát a jinak ho nech, i to nebo Donovan za mě teďka, počkej na lepší free to play hráče, asi si myslím, neřeš to asi no nějak, protože slyšel jsem, že by na RVčko měl v Mystery Signings být teďka Messi nějaký, takže předpokládám, že to bude RVčko, jestli tam teda bude, jestli to je pravda, jestli to jsem slyšel je pravda. Takže to jsem slyšel, no a pak ještě CMK si chtěl, Kina bych zatím asi teda nechal, nebo prostě je těžký teďka koho tam dát za tyhle peníze, takže radši bych čekal zase na nějakýho lepšího free to play hráče, než tam přibydou, jo, zatím třeba Chulita jako CMK tam mám já, no a dobrá, nebych dal Dudka, jo, který je v tom Robertovi Carlosovi, takže takhle bych to dal, no a když jsme u toho LBčka, tak místo Tea Hernandeza bych tam určitě nedával Alexandra, ale bych tam radši toho Roberta Carlosa, jo, takže to bych udělal teda radši, takže takhle jsou, tohle jsou moje změny, Skrbus ty tam máš dva, vylepší je, jdeme dál. K druhému týmu tady máme ahoj Loši, byl bych rád, kdyby si mi hodnotil můj FIFA tým a řekl, co mám vylepšit, mám 900 plus mega, což je teda hodně peněz. No a tady vypadá, takhle vypadá jeho tým, no a můžeme vidět, že na CBčko bych teda asi dal Desaiho, protože tam máš Verona, takže Desai ten je v tom Mystery Signings Free, o tom furt mluvím. Na STčko místo Krajefa bych taky dal Rivalda z toho Retro Stars, LBčko Roberto Carlos místo Biragiho, taky Trophy Titan, no a na Kamko, tam bych místo toho Gououa, nebo jak se to čte, tam bych dal 114 útoc Antoana Griezmana, kámo, ten je opravdu dobrý, toho bych tam dal, stojí nějakých 500 tisíc mám pocit, takže útoc Griezmann na Kamko, no a takhle se vypadají moje změny, takhle bych já si nechal, místo Kasia se teoreticky může přijít ten Dudek do té brány, já to možná taky udělám, takže takhle, to jsou všechny změny pro tebe. U trojky tu máme čau si můj oblíbený youtuber, tohle je můj tým, plus porad nějaké změny na RV, díky a čau. OK, štvou mě slovo plus, kámo, jako to mě opravdu někdy vadí, ale máme tady jeho tým, no a 132 a udělal bych tam takový změny, že na LBčko bych vzal Roberta Carlose opět, to budu radit skoro u každého týmu, protože Roberto Carlos je teďka free to play a je nejlepší LBčko ve hře, který můžete získat, takže určitě bych ho bral i pro ty, co tam prostě nemáte Carlose, nebo prostě všichni, kteří ho ještě nemáte, tak si ho tam zkuste dát, jo, protože je lepší jak ten druhý Carlos a všechno takovýhle. No a na STčko bych pak dal určitě Rivalda, ale místo Benzemy si myslím, že Klose je lepší jak Benzema, takže místo Benzemy. No a na RVčko si chtěl ještě někoho, tam máš Almirona, ale asi říkám, bych počkal, ten Donovan asi ne, teďka přes Almirona, ale říkám, počkal bych na lepšího hráče, uvidíme, co tam bude ten Messi v tom Mystery Signings, no a to je nějak tak všechno, říkám, počkej na RVčko. Ke 40. máme Čavloši, byl bych rád za nějakou tvoji radu ohledně změn v týmu, na levou bude Roberto Carlos a dál nevím, jinak mega super content. Děkuji ti, se ti to líbí, jsem rád. No a jak říkáš, na LBčko určitě Roberto Carlos místo Vansebajného,
Na CBčko určitě Desai, kámo, místo Chiellinyho, ten je prostě kámo, dej tam Desaiho, určitě místo Chiellinyho. No a na STčko místo Benzemy, spíš Osimhen, je to takový vyrovnaný, bych dal Rivalda, vyber si jestli Benzemu nebo Osimhena, je to dost vyrovnaný, lepší, statově mi to píše, že je možná i Benzema, ale líbí se mi víc do útoku Osimhen. Takže asi bych i ratingově to vzal takhle, takže bych asi místo Benzemy tam dal Rivalda. Je to na tobě, určitě Rivalda si vem, místo jednoho z nich tam určitě dej, Rivaldo je lepší než oba dva, ale vyber si místo kterého z nich, no a to je asi všechno. Tým 5, budu rád za ohodnocení týmu a také nějaké změny do 1,1 miliardy coinů, tak to je teda darda, dámy a pánové. No já jsem tady udělal docela dost pěkný změny, ten tým s mýma změnama se mi pak dost líbí. No a týmy změny budou takovýhle. Na LBčko bych dal Roberta Carlose místo toho Udugiho, já nevím jak se to čte, Udugi, nevím. CBčko, kámo, Desai určitě podle mě místo Bastoniho, jako nemusí někdo se mnou souhlasit, ale podle mě Desai bude lepší jak Bastony na tom CMku, tak teda CBčku, takže Bastony asi půjde pryč. Salib určitě bych tam nechal, budeš potřebovat teda ještě pravýho beka RBčko, takže to si někde zkus sehnat, jako nejlepší je samozřejmě Lam, jo, takže Lam nebo Frimpong 114 na RBčko. No a pak bych ještě toho Fabíňa vyndal, na to CMko bych tam dal Eriksena, no a na Kamko bych koupil Antona Griezmana 114 útoc. Jo, mělo by ti to všechno vyjít i s tím Lámem, do 900 tisíc by se měl podle mě vyjít, tady ty dva, nějaká miliarda by to měla stát. Takže takhle tohle jsou moje změny, no a teoreticky ještě místo Joaquína může jít napravo Donovan, jo, to je taky na tobě, ale asi bych ho tam dal. Takže takhle tohle jsou moje změny a pokud ty změny uděláš, tak si myslím, že ten tým bude už dost dobrý. K šestce tady máme můj tým, byl by jsem moc rád, kdybych byl ve videu. Ano, seš tu, kámo, seš tu. No, seš tady, takže takhle vypadá jeho tým. No a na STčko bych dal Rivalda, ale nevím místo koho teďka, asi místo Klozeho, spíš když má větší rating, ale R9 mi přijde lepší než Kloze, ale je to jedno, vyber si jak chceš, to je na tobě, jenom říkám, že já bych dal místo Klozeho, ale určitě Rivalda tam dej. Takže Rivaldo STčko, no a ještě jedna změna, asi místo Van der Sara, jako Van der Sara tam můžeš nechat, ale je tam Dudek, takže pokud chceš Dudka, tak ho tam můžeš dát, ale ještě klidně tam můžeš toho Van der Sara nechat, jo. No a samozřejmě ještě bych asi dal Desaiho místo Bastoniho na CBčko a to je nějak tak všechno v tuhle tu chvíli. Sedmice tady máme čau tvé videa, sleduju už dlouho, zde je můj tým, mám asi 260 milionů. Jsem rád, že mi sleduješ dlouho, jdeme ti poradit nějaký změny k tady tomu týmu. Mám tady změny takový, že místo Bastoniho bych tam opět dal Desaiho. Jak říkám, podle mě je to Desai lepší volba než Bastony, ale jak chcete, myslím si, že Desai je lepší. Na LBčko místo Hektora určitě Carlos, no a na CMko místo toho Roberta Sancheze nemusíš to zatím nějakým způsobem nějak asi hrotit, ale když máš ty peníze, tak můžeš je klidně použít a dát tam Chulita, teoreticky Chulita lepší jak Roberto Sanchez a to je asi všechno, nebo můžeš počkat na lepší CMko, jo, jinak LVčka, kámo, RVčko sice Vinicius je mimo jakoby svoji pozici, ale kámo, myslím si, že to vůbec nevadí, moc se mi to líbí ten Leo s tím Viniciusem, no a na hrot bych ještě vzal asi Rivalda místo Klozeho, takže takhle, tohle jsou moje změny pro tebe a jdeme dál. Tým 8, ahoj, jsi jeden z mojich oblíbených youtuberů a posílám ti můj tým, můžeš poradit rady za cca 300 milionů zatím, ahoj. Já to furt čtu, kámo, český a slovenský dohromady to mixu, to musí hrozně bolet pak už z toho. Takže takhle vypadá jeho tým číslo 8, no a já bych místo Maguirea dal určitě Desaiho, kámo. Maguirea tam nechce vidět, Maguirea tam opravdu nechce vidět. Na LBčku místo Biragiho Roberto Carlos. A budeš potřebovat, jak si psal, nějaký to CMko, nějaký to LVčko. Takže LVčko bych zatím asi tolik nehrotil, ten William to tam dá se, jakoby, asi CMko, toho, jak říkám, já furt to radím Chulita, ale lepší je nějaký free to play, snažím se vám poradit, jakoby, levnější. A když vidím, že má 45 milionů, tak ti úplně nechci radit dát tam Kšaviho, jo, z Trophy Titan, který je nejlepší CMko ve hře. Ale Chulit asi zatím, jo, nebo uvidíš, co tam přibyde dál za další karty v dalších eventech, takže zatím asi takhle. K týmu 9 tady máme, ahoj, hodně mělo být ve videa, posílám tým, doufám, že se dostanu do videa a místo Van Dijka budu mít 114 Desaiho. OK, díky moc, jsem rád, že tě baví moje videa, no a jak píšeš, tak určitě místo Desaiho, nebo Desaiho bych dal místo Van Dijka, to je super. A ještě bych místo Dalgliše dal na STčko Rivalda ze Star, Retro Stars, jo, takže tam bych dal určitě Rivalda.
No a maximálně bych ještě místo toho Capdevilly dal toho Roberta Carlose. Jinak to je všechno, tým dobrý a takhle vypadají moje změny asi pro tebe. A ještě se divím, že ten tým má jenom 113 rating, to mi přijde docela divný oproti tomu, co ty tam máš za karty. Divný mi to přijde. Tým 10, čau Leoši, tohle je můj tým, do videa, protože jsi můj nejoblíbenější FIFA YouTuber, díky moc, toho si moc vážím, no a takhle vypadá tvůj tým, 130 rating, 100 chem, to je v klidu, no a tady máme moje změny na LBčko, Roberto Carlos místo Roberta Carlose, tam ten Roberto Carlos trofy titán nejlepší, jak tady ta ikona normální, takže určitě 115 tu základní kartu, tady to je 113, jenom je vyupgradovaná, takže tu 115 z toho trofy titán určitě Carlose bych tam bral, ale není to nějaký nudný, ale je z toho trofy titán ten Carlos lepší. No a na CBčko místo Bastoneho bych dal opět Desaiho, doprava jak chceš, jakoby máš milion coinů, takže doprava bych dal určitě asi Lama, to je nejlepší pravý back podle mě ve hře teďka v tuhle chvíli, nebo ještě Frimpong, ale můžeš si vybrat, to je Lam 114, Frimpong útoc 114, takže jeden z nich. No a do brány místo Koubla bych dal Dudka, jo, z toho Trophy Titan, takže tohle jsou moje změny pro tebe, jdeme dál. 11. Tady máme Čavloši, posílám svůj tým, aby si mi ho zhodnotil, chtěl bych někoho na CM nebo na LV, předem děkuji. OK, pokusím se, nevím jak to tady teďka je, ale bude to asi trošku těžší, protože LVčko a CMko v té době nebo v těch eventech teďka moc nejsou. Takže na LBčko určitě Roberto Carlos místo Capdevilly, CBčko místo Kima bych tam dal Desaiho, no a jak píšeš, tak potřebuješ LV místo Diaze a místo Socratese CMko. V tuto chvíli tě asi moc neporadím, musím tě zklamat, protože nevím, jak bych ti měl poradit jako s lepšíma CMkama, protože za těch 100 000 asi lepšího nikoho tam moc nekoupíš, takže v tuto chvíli, jak říkám, bych asi počkal na lepší free-to-play karty, které přibydou třeba v dalších eventech, v dalších promách a takhle. Takže se omlouvám, ale asi bych to zatím udělal na mém místě takhle. A plus do brány bych místo Onany dal Dudka. To je všechno. 12. tým, ahoj, posílám ti svůj tým, mám 100 milionů coinů, koho si mám pořídit, nevyměním Čecha, Messiho, poslal jsem ti i lavičku, v příloze ještě mám dva fan týmy jen na podívání, na YouTube mě můžeš znát jako M68, budu moc rád, když se dostanu do videa. Jo, koukal jsem na ty týmy, máš tam Inter Miami a Spartu nebo něco takového, ale pro mě byl ten důležitější, ten tvůj hlavní, jako máš pomenovaný top tým. Takže tohle je 12. tým, no a možná by bylo takovýho, že bych vyndal Cristiana Ronalda, bohužel ukápne mi slzička, ale vyndal bych ho a dal bych tam Rivalda ze Retro Stars, jo, takže takhle. Na CBčko bych dal Desaiho místo Van Dijka, na LBčko místo Biragiho bych dal Roberta Carlose, na CMko, jak si psal, potřebuješ někoho místo Bernarda Silvy, tak bych tam asi dal Chulita, já říkám Chulita prostě tu 111 v tuto chvíli, ale jak říkám, můžeš klidně počkat na lepší free-to-play karty CMK, co tam budou dál. Vylepší skillboosty, no a my jdeme dál. Týmu 13 tady mám ahoj, posílám svůj tým na zhodnocení, prodává se mi Forlán za 220 milionů, takže peněz budu mít docela dost. 220 a teď máš 250, takže to bude nějakých 600 tisíc, což samozřejmě už se za to dají udělat 600 milionů, za to už se dají udělat nějaký pěkný změny. No ale na STčko bych místo Klozeho dal Rivalda, v porovnání Kloze a Dalglish mi přijde Dalglish lepší, takže já bych vyndal Klozeho a dal bych tam Rivalda. Na CBčko místo Saliby nejspíš bych dal Desaiho, vy píšete vždycky mi, že Maldini je strašně dobrý v obránce, takže asi bych ho teda nevyndával, když říkáte, on je hlavně rychlej, takže proto, takže bych asi dal spíš tohohle Salibu pryč, dal bych tam Desaiho. Na LBčko místo Capdevilly bych dal Roberta Carlose, no na RMko místo toho Vasquéze by teoreticky mohl jít Donovan z toho Trophy Titan, ale není to nutnost. Ale může tam jít, no a na spot Golmana by mohl jít Dudek, jo, místo toho Šmajchla, to taky není nutnost, ale jak říkám, Dudek nebo Donovan do tohohle týmu taky můžou zasáhnout. No a to jsou asi všechny moje změny, nějak jsem ti nevyužil ani ty tvý peníze, který tady v tuhle chvíli máš, pak bych udělal asi změny spíš, když nepoužiješ toho Donovana, tak na RMko možná, nebo na LMko místo toho Parka, ale zatím bych ty peníze asi nějakým způsobem dál našetřil a pak koupil nějakou Megastar. Zdarec, posílám tady svůj tým, jediný prodejní jsou KDB a Jude Bellingham, budu rád, když mi poradíš na něco dobrého. Tak ty máš následující změny, co budu chtít udělat v týmu. ST Rival do místo R9, LBčko bude Theo Hernandez nebo Roberto Carlos. Carlos, určitě bych tam dal Carlos se 115. Golmana bych si chtěl nějaký větší rating, u tebe prejvede Simon.
No a nějaký změny na RB, to je vše, cením tvoji tvorbu. Sice koukám asi rok, ale extrémně to baví, cením tě a budu rád, když mě třeba někdy napíšeš na IG. Zdarec, psát na IG tě asi nebudu, ale děkuju, že tě to baví, jsem rád, že tě to baví. No a takhle vypadá tvůj tým v tuhle tu chvíli. Já bych tady provedl změny takový, že bych na STčko místo toho Klozeho dal toho Rivalda, jak si psal. Na LBčko určitě Roberto Carlos. Carlos místo Biragiho, na CBčku místo Raula Albiola, já bych ho vyndal, kámo, mně se Raul Albiol moc nelíbí, už jsem s ním hrál a nelíbí se mi to prostě, dal bych tam určitě radši Desaiho, no a na RVčko teoreticky místo Lukase Vázqueze může jít Donovan, jak říkám, není to nutnost, ale ten Donovan v tuto chvíli je free to play, takže si ho tam můžeš klidně zkusit, takže tohle to je asi moje změna pro tebe, do brány teoreticky může jít ten Simon, jo, ale Ederson mi to ukazuje, že je lepší, takže já bych to asi klidně neřešil. Plus teoreticky teďka je ten free to play tam Dudek, jo, a Dudek mi ukazuje lepší, že jak Simon, ale to už je pak na tobě. Ale klidně bych to Edersona nechal a takhle si myslím, že to je v klidu. Pak ty CMK nějaký taky ještě vylepšit, no ale lepší karty snad přijdou. A poslední tým 15. Tady máme Ahoj Loš, jestli můj nejoblíbenější youtuber, pokračuji ve své skvělé tvorbě, kterou teď děláš, tohle je můj tým. Prodávám 113 holů za 222 milionů a taky 113 fordlána za 222. Takže prosím nějaký změny do 850 milionů, hlavně nějakou změnu místo toho Sokrates a Lucia, předem děkuji a zdravím do videa, jestli tam budu. Yes, seš tam, jsem rád, že ti to baví, jsem rád, že jsem tvůj nejoblíbenější youtuber, velice si toho vážím. No a moje změny pro tebe by byly takový, že bych vyndal toho Klozeho samozřejmě, jako vždycky. Dal bych tam Rivalda, Rivaldo je prostě beast, musí tam být. No ale Lucio mi přijde, že je docela dobrý, nebo docela, prostě přijde mi Lucio jako nejlepší klidně centerback skoro, takže já bych ho prostě nevyndával. A teoreticky tam ještě ten vylepšený Lucio 113, ale to asi bych nějakým způsobem tam nedával. Plus tam můžeš dát Salibu, jo, což je CMko útoc, ten se mi taky dost líbí, 114, takže Salibu bych asi dal spíš místo toho Bastoniho třeba, nebo tam můžeš dát Desaiho, jo, takže Saliba, CBčko, Desai, CBčko, udělej si to jak chceš, ale já bych toho Lucia nevyndával. No a chtěl si ještě nějaký CMko místo toho Sokratese, teď tam můžeš dát samozřejmě Chulita, jak radím všem, ale nejlepší CMko je Xavi, jo. Nebo počkat prostě na lepší free-to-play karty. Ale jak říkám, Chulit se mi líbí, hraje dobře, je dobrý, takže teoreticky Chulit, toho radím skoro všude, místo Sokratese. No do brány místo Šmejchla může jít opět klidně Dudek, je free-to-play, jenom to říkám, nemusíš ho tam dávat, není to nutnost, ale klidně bych ho tam asi dal místo toho Šmejchla, nevím, uvidíme. A jak říkám, udělej si to s těma stoperama, jak chceš, jak to budeš dělat tuhle tu trojici. Já bych to určitě asi nějakým způsobem nemoc měnil, nevím, radši bych tam dal toho Salibu na CBčko místo Bastoniho a Lucia bych asi nechal. Je to na tobě, jestli chceš hrát na rating, tak Lucia vyndej a dej tam Salibu, ale nebudu nic asi víc říkat, protože je to na tobě, jenom jsem ti prostě poradil. OK, no a toto jsou všechny týmy, co byly v dnešním videu, opět jich bylo 15 jako vždycky. Pokud jste se v dnešním videu objevili, můžete mi to napsat do komentářů a doufám, že jsem vám nějakým způsobem pomohl. Na druhou stranu, pokud jste tady nebyli, tak z toho si nelamte hlavu, budou další, hodnotím vaše týmy a děkuju vám, že jste mi poslali svůj tým. Jak říkám, bylo jich strašně hodně, bylo těžký vybírat, vybral jsem to nějakým způsobem a děkuju vám ještě jednou, že jste mi poslali tým, no a děkuju vám, že jste to dokoukali až sem. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak tady napalte like, pokud na mém kanále ještě nemáš odběr, tak tady dej odběr, no a uvidíme se příště. Čus.